Tentokrát se po Jantarové stezce vydáme od Ješova na severní hranici s Polskem. Nedaleko odtud se Jantarová stezka dělila do dvou větví podle toho, kde překračovala řeku Moravu. My se vydáme její větví vyhýbající se hornomoravskému úvalu, vedoucí k brodu řeky Třebůvky v Jeřmaní pod dohledem hradiště Obersko. V těchto místech se stezka křižovala s příčnou trasou z Olomouce na Moravsko-Třebovsko a spojovala se s ní trasa od Boskovic. Hradiště, Lechovice, Obersko. Tu podle archeologických nálezů fungovalo minimálně od pozdní doby bronzové a kontrolovalo zdejší kvalitní brod Třebůvky. Potřeba vyhnout se přecházení řeky Moravy tady dole byla daná tím, že nevždy ji bylo možno překonat. A máme tu ráno, kůň na svém místě, posnídáme, zbalíme se a pojedeme dál. Na cestách si vařím a většinu zásob si vozím s sebou. Nemusím se spoléhat, že někde něco nakoupím. Když ale potkám otevřený obchod, neopomenu si koupit nějakou tu mlsotu, co by v brašnách nepřestála. Počasí dnes bude asi dobré. V té době Mohelnice, hrad Mírov ani Zábřeh ještě neexistovaly. Trasa se ubírala přes Zábřehskou vrchovinu, aby po jejím vrcholovém hřbetu dospěla k brodu Moravské Sázavy mezi Skaličkou a Zábřehem. Rád ze stezky odbočím na takováto místa s dobrým rozhledem. Toto byl Popučský vrch.
Dopoledne mívám za sebou 3-4 hodiny cesty a po 2 hodinách odpočinku můžeme ještě 3 hodiny pokračovat. Na úseku stezky po Zábřežské vrchovině jsou opravdu pěkná vyhlídková místa. Za Zábřehem se stezka po hřebenové trase přes kopec Háječek dostala dolů ke Klášterci a Rudě nad Moravou. Trasa dle badatelů evidentně nesledovala směr na Hanušovice, Staré Město, do Ladeckého sedla, ale opustila údolí Moravy jeho východními svahy. Sotva jsem se po ránu zbalil, přivítala nás pěkná duha. Tato nutnost, aby dálková komunikace opustila údolí Moravy jeho východními svahy, přetrvala ještě do středověku, kdy vznikla u jednoho z výstupů ve 13. století fortifikace, která se do 15. století rozrostla v jeden z největších a nejlépe opevněných hradů v českých zemích. Nový hrad u Hanušovic. V této oblasti se těžila a zpracovávala železná ruda, jak i napovídá název blízkého místa Ruda nad Moravou. Člověk stále ještě využívá svého technického rozvoje v první řadě k výrobě zbraní. V tehdejší době železné a následně ve středověku a i v nynější době jsou zbraně mocenským nástrojem těch, kteří chtějí vládnout. Dle mého uvážení vybudování tak rozsáhlého opevněného areálu nebylo jen z důvodu kontroly nad touto trasou. Byl to královský hrad a kdo jiný potřeboval mít kontrolu nad výrobou zbraní než vládce. Skujňování železa byl před vynálezem konventorových pecí náročný ruční proces zahřívání a kutí surového železa, aby se dosáhlo požadovaných vlastností. Zde, v tomto hradním objektu, mohla být tato výroba pod kontrolou, ale později ve středověku, kdy se k této práci začaly používat hamry poháněné vodou, ztratilo toto místo své využití jako královská zbrojovka a tento areál byl postupně opuštěn. Podotýkám, že je to jen má úvaha. Tato naše trasa v těsné blízkosti toto místo míjela, pokračovala nad Kopřivnou ke kopci Žárovec, kde se poblíže Pekařovského sedla spojovala s větví Jantarové stezky, která přecházela řeku Moravu dole u Moravičan. Spojené větve stezky pokračovaly do Jindřichova k brodu řeky Brané
a k hradu Pleče. Dále pak po hřebení do Branné a úbočím Rychlebských hor do Slezska. A tak se vyhnuli komplikovaným přechodům Hrubého Jeseníku. Dojeli jsme k zaniklé vsi Prameny, která tu kdysi stávala a kterou tu připomíná několik památek. Kdekoliv se naskytne místo k výhledu, stojí za to zastavit. Většina kaplí a kostelíků na cestě je již pěkně opravená. Další ráno na cestě. Je důležité najít takové místo k přenocování, kudy nevedou stezky zvěře. Ráno jsme vyjeli brzy za chládku, tak se to tu na těch kopcích dá hezky vydržet. Později se skováme před sluníčkem do lesa. K řeznické kapli nad Šléglovem se váže zajímavá pověst. Ať se člověk podívá na kteroukoliv stranu, je na co se dívat. Při míjení Ramzovského sedla pod Travnou horou Jantarová stezka dosáhla svého nejvyššího vrcholu na celé své cestě od Jadranu k Baltu. Dále stezka pokračuje na Žulovou, Skorošice a přes Bernartice do Polska na Otmuchov s cílem v oblasti nalezišť Jantaru v okolí Gdaňsku. Přes poledne se oba ukryjeme do stínu. Tam nejméně otravuje bodavý hmyz. Níznerov po povodní.
Nejspíš bude bouřka. Najdeme co nejdříve nocležiště. Nocujem poblíž jednoho zatopeného lomu v okolí Skorošic. Po sprše je ještě třeba se vyválet. Dnes již dojedeme na hranici. Ráno se zbytečně dlouho nezdržujem, ale stejně, než uvařím, pobalím a nasedlám, tak jsou 2 hodiny pryč. Hory jsou již za námi a před sebou máme Slezsko. Další zaniklá vesnice s názvem Anín, ležící na trase Jantarové stezky před Bernerticemi. Pomalu se blížíme ke konci naší plánované cesty. Dále do Polska pokračovat nebudeme. Na hranici se otočíme a poněkud jinou trasou se vrátíme domů. Trasa, kterou jsme absolvovali, neměla ani 100 kilometrů. Celá vedla velmi pěkným kusem naší Moravy a stálo jí za to projet. Dobrý den. Na cestě zpět mám v plánu setkat se se známými a potom jet již po známé trase kolem řeky Moravy až téměř k naší stáji u Litovle.